What's up, vidíte u dalšího videa. Dneska hrajeme zase společně s gamerem Draky. Ahoj, jak se máš, gamere? Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Sbíráš slime bloky? Za kozu, no. Nebo spíš barana. Pokud jste neviděl, minulý díl je u gamera na kanále, ale odteleportovali jsme se do Nedru, který by měl být úplně jiný, než je v klasickém Minecraftu. A je to tak, jsou tady třeba takovýhle hustý ostrůvky, které jsou slimy. Co to je za zvuk? Jaký zvuk? Aha, to byl jenom nějaký hnusný zase sound effect. Jsou tady třeba takovýhle slime ostrovy, na kterých můžete skákat, ale hlavně tady vytěžíte tenhle super strom, slime leaves, prostě nějaký slimy tree, a je tady slime blok a jsou tady magma a blood, tyhle slime bloky. No, ty si můžeš udělat slime bloky z těch bloků, co já tady teďka těžím, a když to rozkraftíš, tak z toho uděláš ty oranžový slime míčky. Takový ty. To, co padá vlastně z klasického slima. Čím se jako ten slime blok nejlíp těží? Čím se těží nejrychlejc? Ta mého to je úplně jedno čím, protože to je slis. Takže asi. I když zkusíš dle mého všechny nástroje, tak to dopadne úplně, ale úplně stejně. Možná lopatka? Ne, tak nic. Asi to je všechno stejný, možná meč, jestli není třeba víc ostrej, ale spíš asi ne. Ale možná, ale není to až takový jako rozdíl, ono, já to těžím rukou. Asi jo, asi nemá cenu nic plácat na to. Tak, já už jich mám docela hodně, mám 2 červený a 16 oranžových. Možná ještě tady zničím ty leafsy, protože z toho padá sapling a to my chceme. No já ale, zatím já mám pocit, o! Ale pozor, ať ti nespadne do lávy, jo? Dobrý, tady je a tamhle je taky. Paráda. Jo, to už je všechno? Jo, to je všechno, tak kam dál, jdeme prozkoumávat peklo? Určitě, ale beat tebu, tak si dám toho, buď to blaze, ale přes něj se špatně kouká. V pohodě, gamer, vyřešeno. Vyřešeno. No, myslím si, že po to by opravdu nepůjdou, ale nechtěl bych... Jako ono to celkem blbě ovládá, to je pravda. Tak já budu tohle. Akorát se s tím nedá úplně utíkat. Hrozně neefektivní. Ale podle mě to nemá full damage tohle, mám něco dobrýho, jestli teda to po mně nebude útočit teď. Jo, aha, jo, má to full damage, beru zpět. Dobrý, já budu tenhle plameňák, nebo co to je, to není plameňák, to je... Je to něco takovýho. Něco na způsob plameňáka, tak kudy jdeme? Nevíme, ale co? Ježiš, teď se tady zabil. Nějaký no, ten přeček. To jsem nebyl já. Já už jsem myslel, ne, že se to byl takhle blbě hra, já jsem hrozně malinký a... Hele, tady to má i normální vejšku ten pták, takže se dej klidně toho ptáka. Jinak my tady máme teďka novinku, já jsem to zapomněl říct u sebe v dílu, ale nastavil jsem, ať se nám ukládají ty morfy, ono to tak je defaultně, ale tvůrce tady toho balíčku si řekl, že to je asi špatný, když ti zůstávají po smrti, tak to vypl, tak já jsem to zpátky zase zapl, jak to má být správně. Mně se to třeba líbí, že to je zaplý. Aha, mně se jakože, že to zůstává? Jo. Jo, tak to se mi to líbí úplně stejně, takže teďka když umřeme, tak nám to dej zůstane. Za mnou? No, snažím se. Tak pojď. Já to tady kopu. Ty jsi někde nahoře jako těžíš? No, já tady dělám most, aby jsme se dostali na druhou stranu. Takový vnitřní, nebo tunel spíš než most. Poznáš jo, to, už že vidím, tam je vykopaný. Už vidím, jak se to staví. Dát seš ty, čau. Můžu ti dát nějaký blok, jestli chceš stavět. Ok, tak já budu stavět. No, já mám spoustu netherracku, tak já zatím budu stavět most. Jo, dobře, tak jo, já zatím skočím pro krumpáče, vycraftím pro každýho aspoň jeden. Ten ironový. Možná se neboj klidně dvou. To je pravda, asi jo. Tady možná budeme hodně těžit, ale uvidíme, co se nám podaří najít. Mimochodem je tady speciální creeper, jo, ještě v nedru. Fakt? No, vypadá jako houba. Toho jsme ještě nepotkali. Jako hnusná houba. To jsme ještě nepotkali, možná to je dobře. No, oni jsou u hub a teďka jsem jednoho potkal, já ale... Já jsem teď právě u hub, ale... Nešel do mě. Nevidím tu žádnýho. Něco tady dělá hrozně divný zvuk. Hele, a z těch hub velkých padají houby? Ha! Co to bylo? Ješ?
Tady něco dělá strašně divný zvuky. A já no, nevím z co. Z těch houby měly padat houby, když je budeš ničit, tak jo, padaj z určitě. Toho, padaj, padaj. O, děkuju. Díky za krumpáče. Jídlo? A... paráda. Tajný creeper je skovaný. Nevidíš ho, co? Aha, tady za tou houbou. Oni nejsou agresivní. Nejsou? Klidně k němu běž. A víš, proč nejsou agresivní? Proč? Protože jsme jim ptáci. Ptáci nevadí, ano. Mm-hmm. A co dělají tyhle creepři? Mě taky zajímalo, ale musíš je nechat bouchnout. Gamer, bacha, za tebou, přijel za tebou. Ne, tak ne, ne. Zkusil jsem to. Zkusil jsi to, no. Já jsem přesně čekal, že to uděláš. Říkal jsem si to, že... Klasický vtípek. 70% to tam jako střelíš, něco takového. Klasický vtípek. No jo, no. Znáš mě. Už tě mám prokouklý, jo, teďka, no. Ale tady je... Co je tady ta věc? Dead stalk mushroom. Tak já ji vezmu, jo. Co je tohle? Au, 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 au. To, co? Au, au. Aha, to píchá. Aha. Nevím, jmenuje se to Thornstalk. No, Thorns jsou podláky, no, takže... Jo, aha, tak to jsou podláky. On je vlastně takový enchant Minecraftu, že máš Thorns a když do tebe někdo bouchne, tak mu to dá část damage zpátky. Jo, takhle. No jo. To je dobrý. To se mi líbí. Hele, pojďme, tudy to přejdeme. By the way, creepři mají úplně super HPčka, takže doporučuju. A zabijeme to vytrskeletona? Jo, ten bude mít super HPčka. Jo, dík. Tak jo, tak se ho vem. Ty máš creepra, já budu mít... No jo, teď se ho vem a budeš mít hodně těch. Vytra. Nice, a ty máš i ten armor, to je hustý. To jsou, jo, tak toho si musím sehnat taky. Meč mám v jiný ruce, ale přijde mi, že jsem vyšší. Ale počkej, tak já zabijeme ještě tohodle. Nice. A budeme oba dva. Jo, a tady máš takový speciální moby. Moment, vydrž, já se jenom přeměním. Co tam je, gamere? Co to je? Čekačka. Co to je za moba? Počkej, to je creeper. Kámo, podívej se, co je tady vlevo. Co? Co to je? Ještěrka. Salamandr. No jo. Nice. Tada. Jsem salamandr. Nice. Máš ho? Jo. Ty si ho chci vzít. Jo, ale co když si vezmu tu sekačku? Jo, zkus přijít k tomu. Ty se točíš normálně. Ale damage nedává. Nedám damage. No. Tak to nic, tak to budu skeleton. Ten je víc frajerskej. Kámo, já jsem zautočil do toho a to jsem asi dělat neměl. Je po něm už? Teď jsem ho zabil. Je mrtvej? Jo, zabil jsem. Ten, to je hrozně nepříjemný. Hrozně nepříjemný mob, hrozně. To prostě... O, co to? Aha, ježišmarja. Podláky. Mně se líbí, jak se vždycky lekneš. A co je tady tahle věc? Jaha, to je zvíře. Vidíš to? A to jsou slimové, ne? Ne, ale to stojí. Ne, to jsou spory, aha. A co to já je? Myslím, že to jsou slimové. Co jsou spory? No... Já nevím, jak se tomu říká česky. Počkej, to když zabiješ, tak ti to dá fire resistance? No, to má jako vlastnost ten vytrskeleton, že má tu fire resistance. Aha. Protože někteří mobové mají speciální vlastnosti, třeba že slepice tam se nedá zabít na full damage, protože vždycky padáš pomalu. To prostě nejde. Co to je za... Slyšíš to? O, ne. Já jsem slyšel bez smích. Funguje láva jako voda, když do ní skočím? Hele, já to zkusím. Hop. No, ale jo. Ubereš si. Dobrý, v pohodě. Bereš si, no. Tady s tím ovem můžeš skočit do lávy. No teď já jsem to teď udělal, já jsem skočil do lávy. A to by to neumpralo, mě to dalo full damage. No jasně, ale jenom jedno srdíčko. No, mě to dalo víc. Tak jo, pozor tady na toho typka. Magma chceš... blok. No, magma. Pustě. To chcem, no to, ne? Když vlezeš, tak... Já si myslel, že to má hořet. To je něco jako, že tě to bude zapalovat. Magma pressure plate je.
Fakt? Teda, že se udělat, no. A to dělá co? To je no, hlavně hrozně tady, hezký blok. Tady je vlastně mod, že... ne, je tady víc modů. Je tady mod na takový obří tlačítka, ty vlastně téměř z jakýhokoliv bloku můžeš udělat obří tlačítko. Okay. Potom pressure platey. A ještě něco, ale... Nevím přesně co. Podle mě ten divný hnusný zvuk děláme my, když jsme nedrskeli to ní. To asi jo, no, je to možná. Ale co je tamhle to za černý blok? Ježíš, to je nezvyk těžit tři bloky, když chceš někam jít. Protože ty jsi vlastně více jak dva bloky vysoký. Gamere, sleduj. Okej, počkej. Co je bazalt? To je hrozně temný blok. Basalt? Kámo, to je podle mě nejtmavší. Nevíš, že se u toho Tinkers něco? Ne. Jo, to je tady ten černý, jasný. To je podle mě nejtmavší materiál ve hře. Basalt, to si pamatuju. To byl superový blok, který jsem tyho hrál ještě za ICčka, to, ten znáš určitě i ty. Že když byl Minecraft 1.2.5, jak vycházely mody, to už je asi tak 5-6 let dozadu, tak to už tam byl basalt a marble. A to byly hlavní dva bloky, který všichni měli jako hrozně rádi, protože to bylo z ICčka. Pustý. Jo, aha, tady je nějaká čestka. No tam by mělo být sedlo ještě nějaký věc. Jo, ne? Sedlo, železo a decit. Ale já jsem vzal nedermarty. Gloomy nedrrak. Okej. Okay. Vitrskull fragment. Co z toho nepotřebuju, co mám u sebe? Já mám tři druhy kuřat, sakra. Tak si dej nějaký. Dopřeju si. Vezmu si železo, nedrvarty potřebujem? Mhm. Když tak mi můžeš hodit. Magma slime sapling, enoki mushroom cap, to nepotřebujem. To nechci. Je to tady hodně temný, hodně. Čau. Tady si můžeš vzít ty drobnosti. Tady je čestka. Dobrá, tak pojďme tudy. Tady slidnem po lávě dolů. Ano, když si ubereš hodně životu a pak se dojíš, tak srdíčka se ti doplňují rychleji než v klasickém Minecraftu, ale sežere ti to o dost rychleji hunger. To znamená, že ty se vlastně jídlem okamžitě dohýluješ. To znamená, že vlastně šetřím jídlo. To dává smysl. Aha, ještě vezmu nějaký kvarc tady. Tady nevejdeš pomalu, když dáš Ečko, tak se tam ani nevejdeš, jak máš jo, no, taky to náhodně svým postavy. Ale u draka to asi musí vypadat docela hustě, že? Podle mě, obří. Podle mě jsme tady už našli asi všechno, ne? Nebo tady ještě něco speciálního? Těžko říct? Hej, to je nezvyk prostě kopat tři bloky vysoký. No, taky jsem to říkal před chvílí. Tady je ardit, tohle jsou už jako klasický asi oréčka. Hodí se nám ardit? To je Stinkers, ne? Jo, to je Tinkers. Mhm, to se aha, hodí, no. On se nedá ale železným krumpáčem. No, na to potřebuješ něco lepšího. Pak by měl být ještě tady kobalt. To by mělo být modrý oréčko. To si možná pamatuješ, to jsme měli taky ve Futurecraftu a pak jsme z toho dělali já mahilum, prostě neprojdu. Nebo mahilium, takový to fialový. Gamere, víš, že můžeš jít i tou lávou? Vím, ale to je pomalý. Dobrá, já si raději postavím cestu takhle. Já si myslím, že bychom mohli jít pomalu směrem asi domů. Můžeme to vzít trošku jinou cestou, ale šel bych asi tím směrem, co myslíš? Tímhle směrem, jak se koukám, tak tam je portal, mám tam waypoint, je to 400, okay. 400 bloků. Tak se pojďme zaplavat. Jdeme? Vidíš, je to pomalý, no, ale tak... Můžeme jít pod ně, jestli chceš. Já třeba teď jdu pod ně. Wow, no taky tě vidím. Teď třeba utíkám. Jako já nevím, co je rychlejší, jestli se stavit vedle nebo jít takhle pomalu. O ne, tady to je hluboký. To bychom museli zkusit, no, ale zkoušet se mi to už nechce. Nechci tady to je hluboký, kámo. A zase jít stavět. Jak jsi jenom asi tak 4 bloky dole, nebo něco takového. Zase nejdeš tak rychle dolů. Když máš lávu. To já zase slyším ten smích. To prostě musí být zvuk, jako který je prostě daný tady v tom Minecraftu. V tom soundpacku. Já neslyším, no, ale tak až se kouknu na tvoje video, tak
si to rád pustím, ať zjistím, co to je. Jinak když se podí... Co to je, co ty to tyčky? Je? Vidíš to? Co to děje? Jo? To je nějaká bouře? Já netuším, absolutně vůbec netuším, co to je. To je lávová bouře, podle mě, kámo. Pusty. No, tak to jsme fakt, že asi v nějakým biomu, když tak nás můžete opravit, ale... No, myslím si, že to tak je. Ale je to zajímavý, ty jo. Popravdě se mi to líbí. No, jako je to hodně hustý efekt. No, jako je to takový lehce nepříjemný, ale... Ale trochu se nám to líbí. Jo. Mám kompas v hlavě, brácho. Aha. Překvapuje mě popravdě, že si to pamatuješ. Tak pojď, utíkej ale. Máme... Máme čas, který musíme dohnat. Tady asi můžeme skočit do lávy. Ha? Ale pozor na ty ostny. Ubralo ti to něco? Ne vůbec, to je fakt hluboký. Jo, tady je to fakt hluboký, no. Máš málo životu? A mám půlku. A mám už jenom 4 hungry, no, takže jako... Jo. Tak to já se radši najem, no. Ale tady už jsme fakt, že kousek. Tady už jsme byli podle mě, já tam vidím nějaký waypoint, to je podle mě místo, kde jsem zemřel. Aha. Tyjo, to tady, je fakt dobrý, že prostě nemůžeme, portál. Že nemůžeme umřít na oheň. To je fajn, to se mi jako dost líbí. A já jo? Stále hořím, ty taky? Jo, taky. Ježišma, no. Teď jsem propadl. Ty jsi mě normálně prostě schodil, gamere. Ne, já jsem šel rovně a ty jsi do mě normálně jsi mě prostě si mě schodil. Že se nestydíš, že ti není hamba. A tady by měl být ten portál, já tady mám waypoint, takže... Já pořád hořím úplně, hrozně mě to štve. Já už ne. A jsem za to rád, ani nevíš jak. A, teď jsem přestal. Jo. Paráda. Mě uhasil asi creeper, nebo nevím. Dobrý, skáču do portálu, pojďme přeházet všechny naše věci do čestky. Protože no, toho máme fakt dost. Máme tam toho trošku víc, no. My máme portál... Okej. Okay. Co? Že máme portál v houbě. Jo, jo. Jsme zpátky, tady prší, takže nás to rovnou schladí. To je fakt... Nedává ti to damage náhodou? Ne, nedává. Já jsem jenom cel lag, že... Nemáme tady nikde postele a pak jsem si uvědomil, že vlastně postele máme dál. Jo, jsem jo, se lekl, že nás to dal někam jinam. Jo, protože nechceme mít netka ten portál u místa, kde máme bedny, protože by to třeba mohlo z nějakého důvodu bouchnout, nebo něco se může stát, prostě nikdy nevíš. To jsou takže... plané obavy, si myslím. No, takže nevím. Vyrobíme na to nějakou special chestku, nebo to prostě hodíme? Musíme tady odendat ty stromy, protože to je nejotravnější věc na světě. Právě na tom pracuju, no, já akorát kácím, protože tak. Mě to taky štve. A tady vypadlo takový pěkný jablko, klidně ho můžeš sebrat a kouknout, co to je zač. Já tady jenom vylepším trochu terén po tvém minulém výbuchu. Máš a já takovou... jsem nevybouch, hele. Máš takovou hodně... No, ty jsi vybouchl! Ty jsi hodně vybouchl, kamaráde. Máš takovou výbušnou povahu. Takže máme... Magma slime bloky, víc oranžových než červených. Magma slime saplingy, enoki mushroom, nějaká special houba. Basalt, dragon bone, to asi není z pekla. Spor, nevím co je birch catkin, ale asi to není z pekla. Tady to je magma block, blaze powder, to se nám hodí. Nether quartz, gloomy netherrack. Soul Sand, Nether Ward, Wither Skull Fragment, Thorn Stalk a Red Elder Mushroom. 3. Na to, kolik jsem těch hub sundal, tak jich vypadlo dost málo. Když nebudu se podíváš do téhle bednice vedle, tak ty poslední tři řádky, hlavně vpravo, tři řádek úplně tak já to vpravo. Přeskládám. Jo, tak tam je taková zajímavá houba, to je z těch... To jsou takový ty houby, který vypadá jak kosti. Takový ty bílý. No, já bych asi šel nachytat nějaký slepice, protože nemám absolutně žádné jídlo. Mám nějaký special houby, ale nevím, jestli nám to k něčemu bude. Pojďme tady nachytat ty slepky. To je jistota. A měli bychom si podle mě udělat slepičí farmu.
To určitě no, hlavně asi rozjedeme potom v dalších dílech farmy automatický, jdu tady udělat takový středověký bych řekl, Ancient Mod se to jmenuje, pokud se nepletu. A, to je spoustu jo. Mrtvol slepic, ale žádná živá. Žádná slepice, nikde žádná slepice. Gebre, co budeme jíst? Všechny sejmuli. O, uděláme si rybářský takový... pruty a budeme rybařit. To můžeme taky no. Ty krásu, tady je vajíček. No kde jsou vajíčka, tam musí být flamingo slepice. Flamingo egg. Aha. To jsou plameňáci, pozor. A je z plameňáku maso? To je ta otázka. Ano. Je? No jasný. Okej, okay, sundej všechny plameňáky. No, oni tady nechali jenom vajíčka a zmizeli. Aha. Řekl bych, že jsme už asi předtím jo, museli vykropit. Ty už jsme asi předtím pozabíjeli. Nedá se nic dělat. Chudák Groot tady je sám, ty všechny stromy pokácený, tady byly lesy no, ale pak jsme přišli s Mentem a tak jsme to zrušili. A všechny lesy zmizely. Pojď, mám pro tebe připravenou loď. Gebre, tady máš loď. Chytej. A jdeme. Zkusil bych jet tamhletím směrem za ten chrám, protože tím jsme podle mě ještě nejeli. A mohlo by tam být něco zajímavého. A nebo taky vůbec ne. A nebo tam bude aspoň jídlo. Kráš? A chvilku, jenom si dělám jeden chleba, co tady jsem měl. Tak já mezi tím vypluju a udělám menší průzkum. O, mám nápad. Víš, co dneska prozkoumáme? Ne. Lítající slime ostrov. Nebo ty co, jo, to, ale... co to je? Jak se tam dostanem, že jo? Protože tady si nevystavíš bloky. Přes vodu. No, no jasně, ale... že vystavíš. To vystavíme přes vodu. Máš bloky? Mám no, ale jenom, ty, počkej, já vůbec ty chceš plout až dolů, ne, to je fakt hodně hluboký, tam jo, nedopleš. Tak to je fakt hodně hluboký. Musel by si tam doplout a pak můžeš pomocí torček si to nějak to, já bych plul asi a dál, nebo prostě, nebo z toho ostrovu postavit cestu. Právě, ono to není zas tak daleko, to můžeme odsud. Máš ale hodně bloků nebo ne? Vzal jsem si jenom dřevo no, takže... Tak pojďme si tím ještě vzít nějaký bloky, já to tam dostavím. Tam se podíváme. Už jsem se proto natchnul. Já mezi tím postavím pod to cestu, vem spoustu hlíny, vezmem kýbl, já veskáču nahoru a pustím ti kýbl dolů. Šup, ještě kousek. Mám udělat schody nebo prostě přímo nahoru? No, asi přímo nahoru, pak bychom to asi mohli skopat. Nebo tam můžeš vylejt kýblík. Máš kýbl? Mám. Bral jsi to, že? Ty jsi to vlastně tak říkal. Tak já jenom tady... Já to mám akorát v něm lávu, takže... Udělám obsidian. My potom přes ty slime bole můžeme barvit grass bloky. Že si můžeme udělat potom růžový. Fakt? Budeme chtít. Jo. A nebo vytěžíš ty, co tam jsou nahoře, no, ale... To asi nebude grass block, to bychom museli se silk touchem. Pravděpodobně, myslím si, že nepadá jako celý. Ne, to určitě ne. Už skáču nahoru. Padne jenom růžovej, nebo spíš fialovej dirt. A to není grass block. Okay. Už ti teče. Tak jo, ať ti to je v pohodě. To je v pohodě. Dobrý. Skoro nám to vyšlo. Budeme muset udělat trochu kamenný platformy. Tady takhle. Už plaveš? Stejně fyzika v Minecraftu je skvělá. Prostě můžeš plavat. Plavat po vodě. Nahoru. Do kopce. Do kopce, nejlepší věc. Tak. Já jsem čekal, že tady bude něco víc, ale... O, počkat. O, to jsou zase ty slimy, bouncy věci. A ten ostrov je úplně nádherný. Tady bych si klidně udělal dům. Ale neměli jsme jo, už tady jako ty ostrovy v nějakém módu. Kdyby jsme měli draky, tak bychom že mohli s drakama létat, že jo? Potom. A jo, tak to si pak způsobem můžeme ušetřit, tak ho nemusíme kopat, ale můžeme to prostě ušetřit, aby jsme no to jo, tu měli. My budeme mít draky velký jak tento ostrov, takže nevím, jak to sem chceš všechno narvat. No můžeme si je trošku zvětšit. Hromadu farem a oh, kámo, a... liquid slime! Jo, fialovej, že? Mhm. OK. Takže se teď vlastně koupeme v želatině. Nice.
Můžeme si vzít určitě ty slime bloky, protože ty se nám budou hodit, z toho můžeme získat ty slime kolečka. OK. A nebo spíš mít ty slime boly. A s tím si můžeme obarvit potom grass bloky, no, nebo vlastně to funguje jako klasický slime ball, takže to je spíš taková jako věc pro efekt. No jasně, ale tak že... my máme rádi věci pro efekt, že jo? Jo, můžeš si udělat klidně fialové boty. Toho, fakt? Jestli chceš. Mhm, klidně nice. Teď. Když vezmeš dva bloky, třetí rozkraftíš. No. A potom do dolních, jako kdyby si kraftil boty, tak dolů doprava a dolů doleva dáš ten celý blok a na to dáš ty kolečka. Jako slime boly. Mhm, mhm. A ty slime boly získáš tak, že rozkraftíš ten jeden blok. No, jako, nebo že... to prohoď. Moment. Asi se nechápeme. Vezmu slime bloky a dám je tak, jak bych, kdybych dělal boty třeba ze železa. Aha, jo. A nad to dám na všechny tři slime boly? Dva slime boly tam dáš. To mi nefunguje. Ne. Když klikneš na ten slime ball, dáš účko, nebo jakože najdeš na ně, dáš účko, na ten fialovej, ukáže ti to recepty. Jo, takhle, ty jsi myslel takhle dva. Jasně, už to chápu. Když potom budeš stránkovat, tak je to na třetí stránce. Ano, už to máš. Yes. Mám fialový boty, kámo. Kdo je tu frajer? Kdo je tu frajer? Myslíš, že s nima teď budu mít jako lepší fall damage třeba? Fakta, no. Jo, nebo budu jako jenom čvachtat. Ale já si udělám zelený boty tady z toho stromu. Můžeš i zelený, no. Yes, to je plán. No, ono to vlastně čvachtá. Ten dir... To budete čvachtat po každý, co půjdu. To je strašný. No, ale jako ne? Nevím, zda bych je chtěl úplně, i když... Hele, gamere, jako... od teďka budeme nosit jenom slime boty. Rozhodnul jsem, tohle je rozhodnutí, který přichází se závěrem dnešního dílu, takže díky moc, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budeme hrozně rádi, když dáte like, můžete nám napsat nějaký komentář a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Mějte se hezky, ahoj!